Yard. Guard quarters. Brewster's laboratory. This is where the Peace of Eden will be located. No loose ends. Now, decouple the locomotive and create a diversion. Well, where is it? Huh? Where's Brewster's supplies? Meter. Tak ahoj lidi, jmenuji se Adam 42, jsem youtuber. Vítám vás u dalšího dílu Let's Play z Assassina. A nás teď čeká druhá část, zase vlastně v podstatě té výuky. A teď vlastně s Eve se tady budeme muset probojovat tímhle vlakem. Takže jdeme hned udělat první vlastně skrytou vraždu, jdeme si zahvízdat a jdeme si zabít tady tohle z toho sičáka uličníka. Time to deploy the diversion. Tak, no a teď nás čeká 300, jo vlastně, aha, koukám, že my se k tomu cíli asi teda blížíme, já se zkusím podívat, jestli už nám tady běží mapa, ne, mapu ještě nevidíme, takže jdeme se probojovat vlakem. Jo, já vlastně tady můžu házet nože, ale já možná teď ještě ani nože nepotřebuju. Protože když si můžu udělat skrytou vraždu ze zadu, tak je třeba šetřit trošku ty nožíky. Haha. Tak my samozřejmě bychom mohli házet ty nože, ale zase mi to přijde plejtvání materiálem. Tady někoho, ne. Hello, boys. Jako takhle zezadu, když je to, tak je to v pohodička, no. A tady máme černé pasažéry. Tady tuším, budeme moci, no asi ne, oni se mi rozdělili docela daleko od sebe, ale to nevadí. Anž to, no, tak si trošku zabojujeme a uděláme kopaneček. Ak. Tak ještě nevidím nikde. Jasně, tak máme první truhličku, tak si jdeme si odkryt vybavení. Ale nejdřív si zase zapískáme trošku. Jo, už konečně. Se nám to vražďánkuje. Tak, mašinku jsme si odpojili a nádhera. Follow me down the tracks. You stay here and keep a lookout. All right. I'll shout if I get any bother. Tak a nás teď vlastně v tuhle chvíli čeká první místo, kde začneme už trošku plánovat, bojovat a už se tady musí začít
maličko přemýšlet. Čero teďka to vlastně byly takový ty tupý střílečky, respektive jako běhačky a zabijárny, ale tady já už vlastně v podstatě mám možnost si s tím maličko pohrát, vyhnout se různě hlídkám, strážím a už to začíná být taková pěkná logická hra. Počka, tady je, tady to bylo nějak, že se dalo... Jo. Dostat se rychle nahoru. A naším úkolem je dostat se, jo, tamhle, jasně, a synchronizovat ten pohled. I need two more weeks with the device. Your questionable practices are beginning to draw unwanted attention. You have been given more than enough time to achieve results, Sir David. I was unaware that you expected me to perform like a cocker spaniel. Permit me to remind you of your obligation to the Order. Miss Thorne, you ride me like a racehorse. Sir David, I will return tomorrow. If you have not unlocked the device's secrets, forget your dogs and horses. I will leave you to the wolves. Good day. I was merely promised a tour of the premises, my lords. Who sent you? One of Green spies. Get that man to interrogation. Then I want him brought to the lab. What a pity. But no deviations from the mission. Tak a my teď tady vlastně oficiálně jakoby poprvé máme používat orlí oko nebo orlí zrak a první skok. Nádhera. Tak, teď jsem se teda moc neukázal jako dobrý asasín. Ale to je prostě tak, že občas se člověk prostě umáčkne vedle, no. Tak. A co my tady máme? Máme tady zabít nepřátele pomocí vysutých sudů, který jsou tady různě jako po areálu. A to my můžeme. Máme 5 vrhacích nožů. Jo, já jsem vlastně zase zapomněl to. Já totiž se přiznám, tím, jak jsem totiž už tu hru hrál chvilku, pár misí jsem si odehrál, tak už jsem se dostal jakoby do levelu, že automaticky okrádám tady ty zabitý. Tak já je zapomínám furt okrádat, protože už jsem to dělat nemusel. Ale teď zase si to musím trošku tady zazpomínat, jak se to dělá od začátku. Tak. Kam se máme dostat? Jasně, tady máme vysutý sudy. Tak si zavraždíme si po asasínsku. No. Jedním nožem. Ne, už jsem si myslel, že byly dva, ale byl jenom jeden. Škoda, mohl jsem si ušetřit trošku práce. Nearly there.
Tak, zavraždili jsme si z výšky trošku. A jdeme dál. Tak. A secret laboratory. Well, well. Perhaps I can aid this interrogation. Tak, zkusíme se zase zapískat. Tak a máme ještě někam tady nahoru se dostat. Jo, tady mám možnost možná udělat. Čeká, co to tady je? Vyberte si dýmovnici, jasně. Tak jsme osvobodili panáčka. Ah, thank you kindly. I was never such a squeaky fix when, what do you know? You rescue me. Where's the hidden laboratory? Untie me and then we can parley, my lady. I'm pressed for time. Tell me now. It's underground. Requires a key. One of the guards nicked mine, cheeky sod. Thank you. Now untie me? You got yourself in. I trust you can get yourself out again. Not to worry, my lady. Can still recall a couple of tricks from me carnival days. Charming. Tohle je prostě na té hře skvělý. Jo. To drama, prostě ten promyšlený příběh, mi se to líbí, no. Ach jo, zase mám nějakou příkavku. Strašný. Jo, tady zase bude pár příležitostí pro vraždy z vrchu. Samozřejmě vždycky, a to je přesně to je ten okamžik, prostě proč je dobrý se nejdřív pořádně rozhlídnout. Protože ty vraždy je nutný dělat tak, aby mě samozřejmě nikdo neodhalil, že jo. Jo, tamhle máme jednoho na vraždu Sudama. To ještě zmákneme, tam si na něj počkáme. Ten, co byl dole. Zavraždíme si tohodle. Teď si ještě zavraždíme tohodle. Uděláme malé krádeže, ale ono samozřejmě jako ty 3 libry úplně jako nejsou jako velkým ternem. Tak. Ale ještě si vyskočíme nahoru. Protože mě zajímá tenhle jeden, co je tady dole. A kde on je? Kde je schovaný? Či já bych si ho chtěl zabít sudem? Nevidím ho nikde.
Sičáka, holomka, uličníka. No nic, nebudem se teďko zdržovat. Jo, hele, je. Tak. Tak, máme druhou vraždu. Zákeřňák. Tak. Co tady máme? Zatím nic nevidím. Jsem možná udělal chybu, že jsem se nerozhlídnul pořádně. Kde je kdo, tyjo? Tady. No, tak si ho budeme muset zabojovat. Se nedá nic dělat. A další, je. Tak, klíč máme. Teď se musíme dostat dál. Zkusíme to zase vrchem. Nebo to zkusíme spodem. Zkusíme to spodem. Naštěstí se povedlo. Teda zatím furt mám málo vražd těma sudama. Ojojojo, já jsem se zase nevšiml, saprdlote. Vždycky jsem nepostavil to orlílko. Nebo sokolílko, teď nevím přesně. Tak, mám tady někde zase ty sudy? Že tam jsou tři. Lasury nad nima nevidím. No nic, jdeme dál. Jdeme si najít vstup do tajné laboratoře. Nevidím. To možná bylo jenom takový lákadlo. Tak, jdeme dál. No, a tady máme hledat.
A tady další krásnou zákeřnou vraždu. Ha, ha, ha. O, je, to já se vždycky nechám nachytat takhle, jo. Ach jo. A tam byl další, co jsem rovnou viděl, tady. Ne, se mi zdálo, ale tady je další. Zkusíme si je sejmout z vrchu. Jo, hele, tady máme sudy konečně. Tady bychom si mohli zase udělat vraždu z výšky sudama. Máme to. Hohoho. Dalšího. 3 z 5. Jsou tu ještě někde další sudy? Tady sudy nevidím. Rozejde se mi? Nebo se mi nerozejde? Asi se mi nerozejde, budu muset na něj zezadu. Tak, vybereme si truhličku. Nádhera. Krásná smrt. Tak a my se teď dostáváme do laboratoře tajný. A já asi to tady dneska už rozdělím, protože ten díl bude asi neuvěřitelně dlouhý a nerad bych vás tady unudil k smrti prostě dlouhatánským dílem, který možná byste ani nedokoukali do konce. Takže nás teď čeká vlastně tady vlez do laboratoře a já se tedy pro tuhle chvíli s váma rozloučím a příště se můžete podívat, jak to dopadne, kdy budeme muset zmasakrovat prostě celou tu laboratoř tajnou a tam najít vlastně toho profesora. Tak jo, takže díky za pozornost, já doufám, že se vám tady ten díl líbil. Když tak napište mi postřehy třeba k tomu jímu hraní, jestli by se na něm dalo něco zlepšit, případně jestli vás tam něco zaujalo. Pro tuhle chvíli vám děkuji za pozornost, mějte se krásně a nazdar.